Já jsem viděl, já mám doma takový ještě program a to je Crime Investigation, co to jmenuje. Nemáte to? To je jenom kriminální případy tam řešit prostě. A tam bylo normálně tam fér profiloval prostě vraha, ne? A on říkal, co rád potápěl, ne? On říkal, protože chtěl být... Jo, tak Jindřišek honu, teda ne ten, než ho najde. Ne. Určitě mu říká, polez z babilče, jdeme jenom čůrat. Jo, podařilo se. On pak vzal moje zbraně a zabil 30 lidí. Jo. Jezdil v autě po městě a střílel do lidí, jenom tak. A pak si ustřelil hlavu sám. Jo. Oni to pak prostě, oni ho zprofilovali a řekli prostě ten život, jak on prostě vedl. A on se správným lidem, ne? No, myslím si, že tohleto video bude na Faceu velmi populární. Ukáž! Jo, ukáž!